Jednoduché konstrukce pomocí kružítka cvičení 3b. Přečteme si zadání. Narýsujte úsečku. Délka úsečky AB rovná se 6 cm. Pomocí kružítka najděte její střed a označte ho M. Tak náčrtek. Délka úsečky 6 cm. Úsečky AB náčrtek je od ruky. Takže to nemusí být úplně přesné. Úsečka AB 6 cm a já mám nalézt střed, mám ho označit M. A jak poznám, že je to střed? No, tak, že délka úsečky AM bude rovna délce úsečky MB. Tak, jdeme na konstrukci. Jdeme na konstrukci pravítko, trošku ho roztáhneme, tak 6 cm. 6 cm má jeden krajní bod A0 k němu. 6 přesně, výborně. Tak B odložíme pravítko, ale asi ne na dlouho, protože my to máme rýsovat pomocí kružítka. A abych nalezl střed, tak já si musím vzít kružítko a to by mělo mít poloměr větší než je polovina. No tady, když vemu 6 cm, rozdělím to, je to jasné, že to bude někde kolem 3, takže já si vemu do kružítka asi 4 cm, tak zapíchnu do bodu A a budu e, rýsovat kružnici. Ale minulé cvičení jsem si ukázal, že nemusím rýsovat celou kružnici, že můžu rýsovat jenom část té kružnice, kde potom dojde k protnutí těch kružnic. Takže toto je kružnice. Nazveme ji nebo část kružnice K. A teďka přemístím, nehnu s tím kružítkem do bodu B, zapíchnu a narysuji. Tak a tady už začnu rysovat část kružnice, pojmenuji třeba R, tak a průsečíky. Ten zbytek kružnice nepotřebuju. Já potřebuji tyhle ty dva průsečíky. Tak je pojmenuji. Bod O, bod P. No a když narysuji teďka přímku, která prochází těmito body, tak ta přímka protne. Tak ještě, jo, protne, ještě malinko bych to měl posunout. Tak, takhle. Nebudu spěchat. Ani vy potom nespěchejte. Tak, výborně. No, no, mohlo to být ještě přesnější. Nevadí. Uvidíme. Tak, bod M. Jsou tady 3 cm. Tady jsou 3 cm. Tady jsou také 3 centimetry. Bezvadný. Takže zápis. Mně se podařilo narýsovat úsečku AM, která se rovná 3 cm, to jsem před chvíli změřil, a úsečku MB, která je dlouhá také 3 cm, čili délka úsečky AM se rovná délce úsečky MB a já mohu s jistotou tvrdit, že bod M leží ve středu úsečky AB.